Ahoj Pavle, jsme na závodě v místě, jak se ti dneska tady jede? Ahoj, jede se mi dobře, trošku nás zaskočilo mokro, ale mokrý vozíme sebou, takže přezuli jsme a celkem to jde. Teď už ale zase vysvětlo sluníčko, takže zase přezouváte nebo už dojedete na mokrej? Už dojedu na mokrej, už jsem nějaký línej. Dobře, a jaký jsi na jakým jsi místě, jak ti to jede? Co na bořka, kdy ztrácíš? Na bořka, teďka ztrácím asi 4 vteřiny, což docela ne. Uvidíme, jak se to vyvrví, byl teprve první ostrá, takže... Takže zatím druhej. Uvidíme, jak pojede ještě tamhle kolega Fiala, no já si myslím, že na to šlápne, takže... Dobře, dobře, tak ti budeme držet pěstě, a ti to vyjde, měj se hezky. Děkuji, ahoj.